pomalejš a nahoru fakt dynamicky. Tak, kopkama, ne s rukama. Jarda prostě jako je můj advokát, a takže to, to bych mu chtěl jako poděkovat, že to bylo takový milý. Neposílal jsem ho na ty dva voly ani na nikoho jiného. A s čím si myslíš, že je problém, že ty kluci tak dlouho nevydrží, jako když se na to jde? Co děje špatně? A jaký máš názor na doping jako obecně? Co pro tebe znamená svoboda Tak ahoj, já jsem Jarda Obrňák a dneska přijel pozvání na rozhovor bývalý strongman, dosud nej, nejúspěšnější český profi strongman, rekordman jak český, tak i světový Česmír Šíma. Čau. Tak, co bys řekl o sobě, tak krátce, jaký seš? Hele, jsem skvělý, máječný a pff, já myslím, že to všichni už ví, jaký jsem, ale, ale, jde o to, že... Uh díky za to hezký, hezký, přivítání, to hezký uvedení. Počešilo mě, že, že jsi mě pozval. ani jsem vlastně nevěděl, že, tohle to že, tohleto, že tohleto vytváříš. A pokud prostě někoho zase moje výkony nebo nějaká moje, moje, životní nebo sportovní cesta někoho bude nějak motivovat nebo mu nějak ulehčí, ulehčí jeho život, tak, tak je to pro mě jenom zase příjemný a pozitivní. Mám z toho radost. Já bych chtěl ještě říct, že Česmír je od začátku můj vzor. Fandil jsem mu a bydlíme spolu v Aši, no. Takhle, ne nebydlíme úplně spolu, jako Jarda bydlí ve svým domečku, já bydlím no. taky ve svým domečku, aby jsme se nedostali nějak do řeči úplně, ale, ale, jo, jo, já bych jenom taky řekl k Jardovi. Já jsem taky zaregistroval, že Jarda byl, byl takový můj, můj velký fanoušek, a vždycky mi prostě psal vždycky po nějakých závodech a, a přál mi buď štěstí před závodama, nebo zase potom gratuloval k nějakému vítězství a takhle. A bylo to vždycky hrozně od něho milý a jako těšilo mě to a vnímal jsem ho jen tak jako by spozdálí. Občas jsme se potkali ve fitku, kam on taky chodil, ne možná tak často jako já, ale, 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 taky chodil. A navíc ještě zase u Jardy bylo hrozně milý to, že on je takový takovej, takovej přímehy a je, do všeho jde prostě po hlavě. Takže když prostě já jsem byl jako nějaký, tady byly takový ty uh, střety a takový ty keci o tom, kdo je nejlepší strongman a, a je to hmm. nebo je to šíma, nebo je to Vítiska nebo tak. A tak vím, že prostě jardecky, já mě to bylo totálně uprdele, opravdu, jako já jsem ty dva vůbec neřešil, neřešil jsem nikoho, já jsem si jel to svoje, ale hrozně milý bylo na tom to, že, nebo pro mě takový milý, ale z jednoho z dalšího pohledu zase taky je úplně zbytečný, že Jarda prostě vždycky jako jim různě psal a, různě prostě se mě zastával, byl takový můj advokát, a takže to bych mu chtěl jako poděkovat, že to bylo takový milý. A jenom zase uvést, zase možná pro míru, neposílal jsem ho na ty dva voly ani na nikoho jiného, byli mi vždycky úplně ukradení, ale prostě Jarda to takhle cítil, jako že, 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 musí, když někdo napsal, že nejlepší strongman Nevím, nevím, dočík, tak Jardemu. prostě musel tam v městě argumenty, hele, nikdy nezatáh tolik, nikdy za a tak dále, a tak dále, nevyhrál tolik závodů a tak dále. Takže, ale prostě fakt jako bylo mi to vždycky úplně jedno, ale bylo to pro něj prostě hrozně milý, protože mě jako oslovil tady s tou nabídkou, jestli bych zase já teď nemohl něco naopak opátku dělat pro něho, tak jsem prostě neváhal a domluvili jsme se během chviličky a, a říkal jsem, jasný, jasný, jsem tvůj dlužník. Tak já bych to zakončil tím, že když mám někoho rád, tak je to pro mě samozřejmý. Takže v pohodě. <laughs> no, takže uh, ty jsi začal cvičit v 15 letech s vidinou kulturistiky a mě by zajímalo, uh, jak šla tvoje tělesná váha nahoru, jestli jsi měl lepší formu předtím, nebo teď, jak máš, jak si zubl. Ale já jsem hlavně zhubl, to by bys mě naštval. já jsem nezhubl, já jsem schodil. No, já, jsem... No. já to nemám rád, ale ne, to je, to je v pohodě, to jsou detaily. Uh, hele, já jsem začínal teda v těch 15 letech, jak si říká, začínal jsem s váhou 60 kg, ačkoliv jsem začal určitě totálně blbě a někde jsem to už vyprávěl, ale jsem prostě samozřejmě cvičil hlavně ten, ty prsa, biceps a, a prostě tříhodinový tréninky, 50 sérií na, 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 party a tak dále. Prostě jako nějaký trénink, něco mezi Arnoldem, v tý době na vrcholu Flexem velerem, Dorianem Jejcem, Kevinem Leverhonem a tady těma kulturistama. Prostě tak jsem si vytvořil svůj skvělý profit trénink pro 15 letého kluka, který chodí do školy a k žere párky, jako jo, takže, takže, prostě to tak jako bylo a takový začátky asi máme za sebou mnohý z nás. Ale prostě i když jsem cvičil, tak prostě takhle špatně a strava byla taky stále za huby, tak prostě to mé nasazení a to moje nadšení pro tu věc bylo, že jsem vlastně za první rok přibral nějakých 20 kilo, další rok jsem zase přibral kilo, takže já jsem prostě po nějakých dvou letech cvičení nějaký metrák a potom se to zavře už tak rychle nešlo a takhle nějak jsem se postupně posouval dál a dál a vlastně někdy v tom roce 2010-2011 jsem se prostě dozvěděl o těch strongmanech díky Michalovi Širůčkovi a tehdy vlastně byla, když jsem teda byl ten kulturista, byla moje nejvyšší váha nějakých 132 kilo potom už, jak se říká, je to historie, prostě pak už jsem to říkal hodněkrát. Na prvních závodech v tom roce 2011 jsem vážil nějakých necelých 150 kg a postupem se ta moje váha ustálila prostě nějakých těch závodních 165 kg, kde jsem se závodně cítil nejlíp, nejsilnější, ale taky prostě nejdy, nejdynamičnější, nejrychlejší v disciplíně, kde to bylo potřeba. A teď jsem prostě nějakých 122 kg zhruba. Je. Takže tak. Forma, myslím si, že ta forma, formu, nebo ne, myslím si, určitě jenom tu formu lepší tečkon, protože ačkoliv jsem měl předtím o 10 kg víc a e, toho tuku jsem taky neměl asi o moc víc, než mám teďkon. Mezi tím prostě uběhlo 15 let prostě tvrdých, těžkých tréninků a ty svaly, nevím, jestli jsou větší, ale určitě jsou prostě hustější, jsou kvalitnější jsou prostě víc, mám prostě lepší vaskularitu a tak dále. No. Takže, takže myslím si, že, že, tu formu mám asi lepší teď, než jsem měl předtím v těch prostě 30 zhruba. A jak se pohybovaly tvoje váhy na těch základních cvících, kdy jsi dělal jakoby tu kulturistiku? Hmm. Váhy hlavně nebyly pro mě úplně, úplně, jako nějak zásadní, ale to říká každý, ale, ale současně zase každý chce mít ten bench co největší. Že jo? Hmm. Když jsem začínal toho strongmana, tak jsem měl bench press někde kolem nějakých, já myslím, že jak 220 nebo něco takového dřeb jsem měl někde možná po 300 kg a mrtvole já jsem se předtím jako fakt moc, moc nevěnoval, takže si myslím, že třeba nějakých třeba 280 nebo něco takového, jako by jsem měl prostě v té v tý éře tý kulturistiky. tady jsem začal, ta největší změna byla opravdu změna tréninku a změna stravy. A tréninku, že jsem teda zvýšil jakoby objem, intenzitu hlavně teda v podobě teda tréninkové zátěže snížil jsem počty opakování, zvýšil jsem třeba pauzy mezi sériemi a tak dále. A ve stravě ta nejzásadnější změna byla ta, že jsem do té doby prostě můj základem bylo kuřecí maso a nahradil jsem ho hovězím masem. A to byla asi jako největší, největší, změna. A tam mi vlastně umožnila i tak, když už jsem měl, já nevím, za sebou 15 let tréninku, tak jsem prostě stejně z těch 132 kg prostě během té, nevím, mojí, mojí rozhodnutí, řekněme půlročního, ročně přibral další 10 kg svalových moty a, a, já jsem říkám, na ty, na ty první strongman závody v tom roce 2011 nastupoval s těma necelýma 150 kg. Nevím mě zajímalo, jestli během těch 15 let někdo z tvého okolí říkal, ale věnuj se tomu silovému sportu, nebo jestli tě někdo prostě Hele, jako. hele ne, hele, nikdy mi nikdo nic takového neříkal, je pravda, že jsem byl v Plzni na škole, já jsem cvičil u Evy Sukupový, která měla, myslím, že snad ještě má pořád na košuce fitko vlastně s svým manželem, tak vlastně v té době vlastně Eva ještě závodila, byla skvělá kulturistka, profi kulturistka, startovala na Miss Olympii, tehdy vlastně u ní trénovala a trenérkou byla Zdena Razímová. Dneska je to, myslím, nějaká šéf trenérka nebo něco takového, prostě kulturistů stále. Tehdy tam chodil nějaký typek a vím, že ten mě jako přemlouval k tomu, abych začal dělat silový trojboj. Viděl mě, jak trénu a viděl prostě ty váhy, s kterými trénuju a říkal mi, že hele, ty máš na to úplně v pohodě, aby si prostě jel 300, 200, 300. 300 dřeb, 200 bench, 300 mrtvejtách, a uvidí a prostě to tady jako v republice dělá jeden dva lidi prostě takže děláš prostě tohleto tak budeš, a, a jako ty máš na to aby si to prostě třeba do roka dal tak to je pravda, že jako vlastně tadyhle ta myšlenka nebo tadyhle ten, ten malý červí vlastně byl v té hra už v té době vlastně v té hlavě nějak, jak zavrtaný. A, ale to jsem jakoby bral nějak, nebo nebylo to prostě, že bych to já se proto rozhodl, že bych to prostě vnitřně nějak nechtěl. Já jsem prostě furt vnímal, že ta kulturistika, ta estetika je pro mě prostě jako, jako prioritou. Potom už se to nějak zvrtlo, že jsem do toho prostě musel dospět sám. Ale vím, že prostě ty, ty čísla jakoby jsem měl takhle v hlavě a říkal jsem si, že by bylo fajn to je jakoby udělat při té kulturistice a vlastně se mi to tak nějak zhruba jako povedlo. No. A jaký jsi měl v té době zájmy mimo jako to cvičení? Ty no, ale žádný, asi, je vůbec jako žádný. Já jsem, já jsem studoval lidskou školu v té době, v Plzni, fakultu aplikovaných věd, to není úplně jako dávačka, takže jako docela, docela jako náročná škola. Uh, a fakt jako prostě mě, já jsem to nastavení fakt o těch, 15 let měl ten sport, prostě mě to fakt hrozně, hrozně bavilo, hrozně mě to naplňovalo, takže prostě moje náplň fakt byla škola, trénink, spánek, nějaké věci kolem a plus víkendy jsem tehdy hledal na diskotéce, takže já jsem prostě pak se víkendy prostě věnoval tady tomu, abych měl peníze právě na ten, na, na ten, můj sport a na ten život v té Plzni, na té škole, na té koleji a nějak na, nic moc dalšího mi nezbýval, nezbýval čas. Takže jestli tě zajímalo, jestli jsem sbíral známky, nebo <laughs> jestli jsem, um, nevím, chodil na houby, nebo háčkoval šály, hele, nic takového, žádný takový. Jsi měl rád třeba cestování nebo tak? Hele, no, jako z rodiny takovýhle věci nějak neznám, jako že bychom někam jezdili, my jsme nikdy jako nikde nebyli, takže, takže ne, hele, cestování mám rád teď, když jsem si jako k němu našel cestu jako sám, nebo teď se svojí rodinou, ale ne, ne, neměl jsem fakt jakoby, žádný, žádný takový takovýhle nějaký koníčky nebo, nebo nějaký další aktivity. Prostě fakt pokyřovala mi tady ten, ten můj život úplně dostatečně a žádné další aktivity nebyly. Teď by mě zajímalo taková osobnější otázka, ty máš ženu, že dvě hmm. děti. A v té době, když prostě si říkal, že se vydáš na tuhle cestu, jestli s tím jako neměla problém, jako protože ty si věnoval spíš čas jenom tomu, hmm. pro ne, je hele. ženský, jo. Ne, jasně, hele ne, já jsem jako měl, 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 jsem vždycky tu podporu a vždycky jsem měl opravdu tu, tu cestu volnou, vždycky jsem měl doma 100% podporu. Tak jo. No a na prvních závodech se byl teda na Ostrovský silák 2011? Ne, Ostrovský silák jsem se byl jenom podívat, tam jsem byl jenom jako divák. Já jsem jo. se tam byl jenom podívat, abych viděl, protože jsem o tom jenom vlastně četl, o těch články od Michala Širůčky a teď jsem si jako tak porovnával, co oni tam psali, jako co mi tam dělali. Pak tam, myslím, že tehdy v té době vyšel vid, nějaký videolog s Lukášem Svobodou. Zase no. jsem viděl takové ty váhy, co on tam s nima cvičil. Všichni tam, nebo docela, jako by tam z něho byl pav, jako že ty váhy jsou to. Já jsem si říkal, sakra, to já jdu s tím, jako, ale možná o pět, deset opakování víc než on a možná ještě s vyšší váhou, to je bláho. Tak to je, to musím nějak to. A vlastně v té době byl Lukáš jako, jako jeden, jeden z nejlepších tady, tady z toho mm. A tak jsem si říkal, tak to se musím to podívat na život, takže jsem se jenom vlastně na to ostroval, že to bylo blízko, že o té uvaru, takže pro nás, pro nás dobrá, dobrá poloha, takže jsem se tam byl podívat. Přišli mi ty kluci strašně velký, pamatuju si Vítisku, pamatuju si Bauera a tadyhle ty kluky. A říkal jsem si, tyhle ty jsou velký, ty jsou prostě neskuteční. Takže, takže takhle jako jsem to. Líbilo se mi to a tam jsem se rozhodl, že, že prostě na nějaký příští závody půjdu. No a pak jsem si vlastně jako svůj, svůj debit vybral pražský závody v Praze, hmm. který vlastně pořádal Honza Vojtěchovský. Tam to vlastně všechno začalo, no. takže tam jsem skončil třetí. A to vlastně bylo kvůli tomu, že jsem pokazil gumu, protože tam mi vlastně vůbec nešla, ono navíc zapršelo v, tý, mezi vlastně tý, v průběhu tý disciplíny, takže vlastně byla mokrá navíc, takže já jsem vůbec netušil, co si mám dělat. No a pak další závody, už byl s cázovou, ty jsem vyhrál. A další závody byly Teplice, ty jsem taky vyhrál a pak už jsem šel do profi a vlastně ten samý rok ještě jsem byl vlastně v Opavě, moje první profi závody a tam jsem skončil třetí a, a pak už to se všechno rozjelo, začalo. No, a tam tenkrát byl nejlepší stromen Honza Šalata, pokud se nemýlím. Honza Šalata v té době měl závodní pauzu. Uh -huh. Honza Šalata vlastně byl rozhodčím v té Praze, takže tam jsme se potkali poprvé. Pak jsme se potkali v Opavě po druhý, který vlastně kde zase byl hlavní rozhodčí. A tam jsme se vlastně víc už poznali a zkamarádili, a pak vlastně jsme se dali dokupy a Honza vlastně se potom, potom vrátil, začal zase závodit a a jo, bylo to prostě fajn, začali jsme spolu jezdit na Slovensko, nebo on mi otevřel ty dveře na Slovensko který potom zase úplně nějakou, nějakým nesmyslným tím se zase zabouchly, ale pak se zase otevřeli. Prostě to všechno je taková ta historie. A, a jsou to teď už samozřejmě všechny ty špatné věci vytěsňuju, nebo, nebo vlastně už si ani nepamatuju, ale vím, že se staly. A teď už to vidím jenom jako, že to bylo vlastně skvělý období a, moc jsem si ho užil a jsem hrozně rád, že, je prostě bylo a že, že, jsem, že jsem to mohl zažít všechno. No a on se tě vlastně ujel, protože viděl v tobě, že bys mohl být dobrý. Jo. Hele, to já nevím, ale, ale určitě to tak bylo, ale já jsem prostě věděl, já jsem to věděl, že, že můžu být dobrý, protože, jo. protože, ne, to nemyslím jako jo, fakt nějak jo. to, to myslím fakt jako vážně, protože jo. já jsem věděl, že to je prostě to, co se mi třeba líbí na Vémolovi, ačkoliv prostě si mnozí myslí, že to je totální tupec, já tomu nevěřím, že je, protože prostě to je všechno nějaký mediální obraz a naprosto to chápu, všechno to jeho chování, všechno to jeho vystupání a tak dále. Ale to je to, co vždycky on říká, že prostě Dřina může porazit talent. Já si myslím, že jsem nějaký talent měl, myslím si, že v tom třeba, že jsem měl dobrou tělesnou stavbu, měl jsem vždycky široký ramena, široký jakoby, klouby, hmm. široký zápěstí, takže si myslím, že takový dobrý pákový poměry, měl jsem kratší nohy, než mám, než mám, než mám tělo. A to jsou ty věci, které prostě si jsem potom jakoby, pochopil a dokázal jsem je, je využít, dokázal jsem prostě s nimi pracovat dobře v můj prospěch, plus prostě jsem věděl, že tu dřinu, kterou já tomu dávám, jako by to nasazení, prostě opravdu to hmm. nasazení, a nechci prostě, aby to znělo jako kliše, ale prostě já jsem opravdu všechno podřídil tomu sportu, já jsem prostě podřídil tomu celý můj život, všechny okolní aktivity a jak jsi se ptal, jestli jsem měl nějaký koníčky nebo v té době předtím v té kulturistice, tak já jsem potom v té době toho strongmanství neměl taky vůbec žádný koníčky. Já jsem všechno opravdu věnoval a nechci říct obětoval, to zní jako by, že hmm. jsem se nějak omezoval. Ne, já jsem to s láskou a s naprostým plným vědomím a naprostým směrováním dával všechno to, do toho strongmana a věřil jsem tomu, že prostě nikdo tomu nedává tolik, co dávám já a věřil jsem tomu, že prostě Mám to nastavení té hlavy, měl jsem prostě jaký ty svoje rituály, měl jsem ty to, tu svoji prostě vizualizaci. Já jsem se vždycky opravdu před každým závodem naprosto koncentroval. Vizualizoval jsem si ten závod, jak bude probíhat, věděl jsem přesně, jak budu postupovat. Nebo Představoval jsem si a chtěl jsem, aby to pak bylo, samozřejmě ne, ne vždycky to vyšlo, ale prostě jak budu v té dané disciplíně postupovat, jaké chci skončit na té disciplíně, abych do další disciplíny šel třeba z toho prvního místa, abych věděl, kolik musím dělat a tak dále. Myslím si, že jsem že jsem jako uh, tak nějak spojil nějaké ty předpoklady jako genetický, to znamená nějaký ten talent, ale zase s tou obrovskou dřinou a s tím obrovským přístupem k tomu a přineslo ty své výsledky. Určitě mi na té cestě hodně ten Honza a pomohl, protože protože jsme spolu trénovali, protože jsme spolu prostě konzultovali celou tu přípravu a opravdu z toho mojeho začátku, kdy jsem všechno věděl a znal jenom vlastně z YouTube kanálu nebo nějakých YouTube videí, tak jsem prostě konečně měl tu šanci a možnost si to reálně osahat a reálně prostě trénovat se strongmanem a v té době s tím nejlepším, který tady byl. Že? Teď by mě zajímalo, kdyby za to přišel člověk, který by měl stejný proporce jako ty, byl by prostě jako si byl ty, jak by zotrénal? Trénoval by to stejně jako jak si trénoval, nebo úplně jinak? Ale úplně jinak určitě ne, já myslím, že bych ho trénoval tak zhruba stejně. Já si jako myslím, že potom v té době už, uh, jasně, mluvil jsem o tom, že na tom začát, na za, začátku té cesty, že jsem prostě dělal totální nesmysly, tak jako asi každý prostě nesmyslní množství sérií a nesmyslní cviky a neustále nějaký izolovaný a tak dále. A špatná strava, ale potom jako v té době, kdy jsem začal takhle se věnovat strongmanům, tak, tak jsem už jakoby ty věci měl vychytaný, věděl jsem, měl jsem prostě za sebou, řekněme, 15 let tréninku, věděl jsem, co to, co to, tělo prostě, co si tím může dovolit. Možná, nebo ne možná, určitě, co vím, že jsem, že jsem měl největší rezervy, tak bylo nějaký regeneraci, odpočinku a takhle. To jsem prostě totálně ignoroval a bral jsem, že dřina je to nejhlavnější, prostě trénink, dobře nějaká strava, ale na odpočinek prostě mi už bohužel nezbýval čas, no takže to, to si myslím, že byla jediná chyba, kterou jsem já dělal a možná, že kdybych jako dokázal ještě jako by to zlepšit, tak jsem, tak jsem mohl být třeba ještě, ještě ještě jako dál ještě lepší, ale to je takový jako kdyby možná. No jasně. No a do dvou let si byl vlastně pak tady nejlepší v roce 2014, jestli se nepletu. A pak co byla tvoje si myslíš jako nejsilnější éra jako toho nebo ta no. sezóna jako? Já úplně nevím, protože já už si, já už si jako úplně nepamatuju, když jsem měl ty nějaké zranění. Já jsem měl prostě jeden nějaký jeden rok problém, mě sejmul nějakoby zdraví docela, jsem měl nějaký zájem v těle, Stále jsem mi vracel, pak mě to nějak sejmulo docela, docela hodně. tak jsem skončil nějakou dobu v nemocnici a jako vypadalo to nějaký konec kariéry, ale to jsem jako vůbec nepřipustil, takže, takže jsem se vrátil. To bylo fakt, nevím, možná 2017. Do té doby ve 215, když jsem byl vlastně v Americe, tak jsem si předtím nějak zranil to, zranil to rameno, takže s tím jsem to se posudně taky zhoršovalo. Tak já raz dojedu opravdu velice opatrně, a že se na tom jenom jakoby protahuju, jo? ale no. ani, ani vyset se mi do toho nechce, protože prostě fakt mám to pravý rameno totální zničení. A, a, jak se ti to, to vůbec stalo? Vytož jsem si šlachu z pouzdra si vrtule. A od té doby, takže to je v Americe se 215 a se stalo někdy předtím, takže 215 se mi to stalo. Takže na tréninku nějak. Na tréninku, ano, ale mrtvoli, opravdu mrtvoli. Takže já jsem si no. neskurvil na mrtvole záda jako většina, já jsem si skurvil rameno. No měl dojem, že se ti to stalo tam, jak jste měl tu 95. Ale myslím si, že v těch letech do toho roku 2018, 2019 si myslím, že jsem, že jsem se furt tak nějak posouval, furt jsem se zlepšoval. Myslím si, že jsem trénoval dobře, trénoval jsem chytře a všechny ty další věci jsem kolem toho dělal jak, jako, tak, jak bylo potřeba říkám jenom opakuju znova, prostě největší můj problém nebo největší složka zanedbaná byla prostě ta regenerace, nějaký odpočinek, a nějaký prostě třeba masáže nebo nějaký rehabilitace a fyzio. To, co třeba se tomu takovou věnuju teď, protože už na to mám čas a protože prostě nechci, aby mě nějaký ty moje zranění a bolesti nějak limitovaly omezovali, omezovali v tom životě. Když jsi v profi strongman, kolik do toho musíš investovat? Jako myslíš v rámci třeba sezóny? Hmm. Ale nikdy jsem to nepočítal. Já jsem to fakt nikdy nepočítal. Uh, takže nevím. Jo, to je takový, jako myslíš si, že si pivař uh, počítá, kolik, jo, kolik dává za pivo, nebo kůřák, kolik dává za cigarety. Já myslím, že ne. Takže jsem prostě nikdy nepočítal. Jako, uh, hele, největší položka v tom hra je samozřejmě, samozřejmě ta, ta strava, jo? protože prostě jsem fakt jedl hovězí maso a, a rej, že byl prostě základ mojeho stravování. Uh, většinou prostě dvakrát denně a prostě snažil jsem se třeba nějakých půl kila hovězího masa prostě denně sníst, možná někdy víc, někdy míň. Takže nikdy jsem to nepočítal. Samozřejmě výrazným nákladem potom byly vždycky ty, to cestování po těch závodech, ale prostě fajn bylo to, že prostě jsme pak tady i taky díky mně prostě měli takovou fajnou domu se Slovákama, takže prostě jsme si platili prostě travel cost a prostě price money byly hezký a tak dále. Takže já prostě jsem měl tu úspěšnou sezónu, a za tu sezonu jsem třeba psovalních 15 závodů, a z toho jsem jich 12 vyhrál tak prostě jako byl určitě jako v plusu a bylo to, bylo to hrozně fajn, ale to je jako by fakt jako nepodstatný. Podstatný je třeba to, a vnímám to hrozně teď a jsem hrozně moc vlastně vděčný za všechny ty lidi, co jsem potkal, tak je prostě to, co mi to třeba teď ještě by sebou přináší a, a ty kontakty, které mám a třeba ty přátelství, ať je to třeba prostě s, fir s firmou Uncle Sam, ať je to prostě se Smart Labsem, ať je to s nějakýma dalšíma prostě lidma a, a to je prostě hrozně fajn a tohle prostě běží a funguje nějak dál a, a to je prostě skvělý. Nikdy jsem to fakt jako nepočítal, nemyslím si, nebo řekl bych, že je prostě hloupej ten, kdo si jako myslí, že takovejhle okrajový sport a takovejhle sport tady prostě není v žádném mainstreamu, není prostě nějak téměř organizovaný, protože prostě jako jo, je to nějaká asociace, ale jako ty si můžeš pořád závody, jaký chceš, můžeš si tam zvát závodníky, jaký chceš, můžeš si stanovit si price jaký chceš, takže jako to všechno je prostě víceméně vždycky je to na tom, na tom pořád, ali, takže, takže je to celý takový prostě jako volný, není to nějak příliš organizovaný, takže určitě by byl hloupý člověk, ten, který si myslí, že to bude dělat nějakou vidinu nějakého zisku nebo něco takového. Ne, hmm, prostě, ne. prostě koníček a ano, dokážou se tím nějaký lidi uživit. Já jsem to měl jenom jako doplněk k mojemu, k mojemu prostě zaměstnání, ale věnoval jsem tomu to samé, jako kdybych byl prostě profesionální golfista a bral jsem za to miliony dolarů prostě úplně stejně. A s čím si myslíš, že je problém, že ty kluci tak dlouho nevydrží, jako když se na to jde? Co děje špatně? Hele, úplně nevím, jestli to chci nějak hodnotit, ale jenom tak úplně v krátkosti. Štve mě dnešní nastavení celého, celé té strongman scény a to v tom stylu, že dneska se stalo, že jsem tlusťoch, znamená, že jsem strongman. To mě hrozně sere. Když fakt jako dneska vidím výrazný procento těch závodníků, tak jsou to prostě opravdu mega tlustoši, který ty vole, prostě takhle si myslím, že by to nemělo vypadat. Tečka. A proč oni nevydrží, je prostě ten jednak. Nemají to nastavení té hlavy takový, jaký jsem měl já. A ne, nechtějí a nedokážou tomu obětovat to, co to všechno obnáší. A mnohý z nich to přehání s chemií a prostě chemie je doplně, který se prostě používá v každém vrcholovém sportě. Ale není to ten hlavní prostředek k tomu, aby si byl úspěšný. A ti, Máš co, tomu, a ti, co, co by... tomu, nevěří a myslí si, že to doženou a nahradí tu dřinu, tu, to správné stravování a ty všechny další věci, které k tomu patří, tím, že berou velké dávky něčeho, tak prostě ta cesta prostě je vždycky krátká a je, a je nepříliš prostě dlouhotrvající. Hotovo. A ty, když se kouknu na tu současnou stromem scénu a vidíš tam prostě ty závodníky, je tam podle tebe někdo, kdo by tě mohlo atakovat, být lepší než ty? Uh, Jardu, víš, jak to je? Lepší <laughs> než já. V čem, v čem může být lepší než já? Uh, a jako celkově, pek. jako tak dlouho vydrží, nebo... Hele, nevím, nevím, vůbec nechci takhle, takhle, nějak někoho tady predikovat, nebo to... Líbí se mi ty kluci z Brna, ať je to prostě Lukáš Pepř, ať je to Ondra Fojtů, ať je to Honza Pělucha, Dominik Ponocní, prostě ty kluci jsou všichni, všichni prostě šikovní a jenom mi je přeju prostě, ať jim, zdraví vydrží, ať jim nadšení vydrží a o tom, to je všechno. A trénuješ ty v současné době někoho, nebo... Uh, ne, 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 trénu akorát sám sebe a nikoho, nikoho netrénu. Potom v rámci sezóny potom připravuju tady vlastně ty místní kluky, uh, nebo se na mě obrací s tím, aby mohli trénovat na mých disciplínách a tak dále. Fandanovi a prostě další kluci, Lukáš Starý a tak, ale, ale prostě nevím, jak to mají taky, prostě to jejich nastavení taky prostě není takový, jaký by asi mělo být, takže oni tak nějak furt laborou, jestli budou závodit, nebudou závodit, jestli prostě odjedou kus sezony nebo celou sezonu a tak, takže, takže jo, takže když, když jakoby potřebují s něčím pomoct, tak jim s tím pomůžu, ale, ale zatím, zatím, jako úplně to není, není to nastavení takový, jaký, jaký by bylo potřeba pro to, aby, aby mohli třeba už přestoupit do prof a mohli, mohli prostě zase, zase se někam posunout nějak výrazně dál. Ty pořádají závody, to každý ví. Jak to teď v současné době vypadá, budou další? Uh, hele, hele, uvidím. Záleží to na tom, že jestli jestli nás bude prostě i nadále podporovat město, že je po volbách je tady prostě nový vedení města, prostě, takže, takže uvidím, jak, jak se k tomu nový vedení města bude, bude stavět. Bez té podpory do toho nepůjdu. Když ta podpora bude, s velkou pravděpodobností do toho zase půjdeme. A není to samozřejmě jenom o mně, je to můj brácha, a jsou to další lidi. Bude to potom na nějakým sezení, když se prostě řekneme, hele, jo, půjdeme do toho, nepůjdeme do toho. Je pravda, že od té doby vlastně, co jsem přestal závodit, vlastně loni byl 11. ročník, 10. ročník jsem vyhrál já, pak teda loni jsem nezávodil, a vyhrál, myslím, že, myslím, že jako Bilar, vyhrál. No a vidíš to, prostě to není úplně to, co by mě e, jako tak strašně bavilo a naplňovalo, jako to bylo předtím, prostě, když to byly závody, prostě a věděl jsem, že tam budu závodit a budu prostě domácí závodník a vyšekající na těch závodech byla atmosféra a jak prostě jsem si strašně prostě to mohl tady, tady prostě užít s podporou místních prostě fanoušků, tak, tak mě to strašně bavilo, strašně naplňovalo. Ta role toho pořadatele a ta role toho rozhodčího je fajn, ale prostě není to už taková, taková srdcová zážitost, jako to byla předtím. Takže, takže uvidím, záleží prostě, jak se k tomu postaví další ty členové toho našeho týmu, záleží na tom, jak, jak bude prostě nastavená ta podpora od města a podle toho se rozhodneme. No ještě, když se vrátím k těm jako závodům, máš teď v hlavě, co bys tam chtěl dát nebo dal za disciplíny? Ale právě, že vůbec, fakt vůbec nevím. víš, že vlastně ty lonský závody jsem udělal jakoby, kopie závodů Strongest Man z roku 2011, vlastně toho mého začátku a nevím, takže v plánu vím, že neříkám vůbec, že tenhle ročník nebo, nebo ten příští ročník. Koketoval jsem kdysi s myšlenkou, že bych třeba chtěl udělat nějaký závody úplně stejný. I s váhama jako byly na Arnold Swimming Classic nějaký. ne, převzít nějaké disciplíny a váhy úplně stejně jako byly na Man a tak dále. Takže prostě jako vždycky jsem chtěl dodržet tu, tu linii toho nejtěžšího závodu v Čechách, ale uvidím, protože jak jsem se tím ptal prostě na tu, na takovou úroveň jakoby těch, těch strongmenů a tak, tak uh, mám z toho trošku pocit, že to, že to i třeba po ročníku, že to, že to, tak trošku upadá. Jako, jo, jasně jsou tady ty šikovní kluci z toho, z toho Brna, jak jsem říkal, ale, ale zbytek zatím jako je takovej, prostě jedou si svoji vlastní ligu a zbytek je trošku mimo no takže takže nevím a až skončí celá ta jakoby ta stará garda ze který vlastně tam teďkon už zbývá já nevím Pavel zadražil. Je svoboda. Uh, no já nevím jestli ještě bude závodit nebo nebude hmm. to já nevím uh, jo že Loni se vrátil ale moc moc dobrý to nebylo. Hmm. Uh, No, takže, takže nevím, jo, a jo, fakt ty, opravdu ta, ta celá, ta špička, která předtím byla, a to byl prostě Vítiska, Michal Tichý, já, Pepa Mazáč, tak prostě ta, ta skončila a, a teď je to takový, takový, no, takový nějaký, no. no. a jaký máš názor na doping, jako obecně? Ale obecně, tak jak jsem to říkal, no, prostě doping, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, prostě k vrcholovému sportu patří. kdo říká, že ne, tak já osobně mu nevěřím, ale, ale je to každýho věc a určitě je to každýho jako rozhodnutí. A tečka, no. Nic víc bych tomu asi neříkal. Nikdy nechci nikoho nabádat k něčemu, nikdy nechci uh, někoho, někomu brát ideály. Jenom to říkám tak, jak to je, nebo tak, jak to vidím já. Prostě brchole sport a myslím si, že to je, že to je fakt úplně jedno, jestli je to prostě hraní šachů, anebo, nebo prostě jízda na kole, nebo plavání, nebo atletika, nebo, nebo cokoliv jiného, tak prostě vzhledem tomu, jak je to nastavené, jak prostě ty lidi stále chtějí vidět lepší a delší a rychlejší a nevím co všechno, výkony, časy, a tak prostě to tak, tak je. No. Takže ta cesta, to tělo prostě jako se nemůže nějak vyvíjet a zlepšovat do nekonečna, takže potom už jako další jenom nějakou... Nějakým prostředkem je prostě nějaký tady ty látky, a je na každým, jak to, jak tomu přistoupí, jak, jak to, jak to uchopí a jak ho to moc ovlivní nebo neovlivní potom do budoucna. Když odbočím, co je podle tebe problém dnešní doby, co ti na ní vadí? Ty bláho, tak teď si mi dal otázku, kterou se ještě nedostal. A co je problém dnešní doby? Hele, nevím, já si nemyslím, že to je problém dnešní doby, já si myslím, že to je problém obecně, a to je neskutečná a nekonečná hloupost lidí. Ale to si myslím, že asi od pradávna. Jenom možná to teď nějak víc vnímám, nebo možná to teď víc vylejzá na povrch s tím, jak, jak, ten svět a celá ta společnost není úplně v takové jako dobré kondici. A, a, myslím si, že to spustil prostě ten debilní prostě covid, který se tady vlastně nějak vytvořil. A, a udělalo se kolem toho prostě takových nesmyslných rozhodnutí a takových nesmyslných prostě věcí a Jakoby mě to no a ale nějak se tím asi nechci zaobírat, protože protože jsou to věci, které prostě nějak nemůžou ovlivnit. asi nikdo z nás to nějak úplně nemůže ovlivnit je to nějaká hra někoho mnohem mocnějšího mnohem mnohem výš postavení, než jsme my a my jsme jenom nějaký loutky tady celý celé tý hře no, takže mě to hrozně štve a, a s tím potom od toho se odvíjí další věci a, a, a ta válka na Ukrajině a ty další věci, které s tím souvisí a ten neskutečně drahý energie a to je prostě všechno mi to přijde, že to je tak nějak jako vyvolaný zase někým, který z toho má nějaký profit a kdo z toho má prostě nějaký nějaký užitek, ale blbý je to, že se nás to jako ale většiny lidí to, to prostě postihuje, zasahuje negativně, takže mě to hrozně štve, až bych řekl, že přímo sere. Teď mě napadá, jestli tě honila myšlenka, že by se z někam odstěhoval a kam a proč? Jestli tě teda honila ta myšlenka? A, úplně mě nehonila, já zatím ještě nejsem úplný běžec, ale takže ještě mě, mě úplně nehonila, ale, ale, jo, to, to že bych odsaď asi, asi chtěl potom do budoucna odejít, to je pravda, a určitě bych chtěl odejít někam, někam do teplých krajin a zkusit najít na této planetě ještě místo, kde, kde, lidská hloupost, o který jsem si chvilkou mluvil, třeba možná ještě tak není, není rozvinutá a kde třeba by se mi žilo nějak, nějak lépe, možná svobodněji, možná prostě víc podle nějakých mojich představ. A, ale to je všechno asi daleký budoucnosti, protože prostě teď jsou pro mě hlavní a zásadní moje prostě dvě skvělé malé děti a, a, ty chci, aby prostě se nějak uvedl dobře do toho života a, a na, to, na tohle ty všechny plány nebo na takové třeba myšlenky, jak, jak jsi mluvil o tom, se někam ostřovat, tak jsou potřeba peníze a další věci a tak na tom pracuji. Mm -hmm. Je poslední otázka, co pro tebe znamená svoboda, co pro mě znamená svoboda? No, je pro mě strašně důležitá. Hrozně štve a vadí mi, když prostě někteří lidi si myslí, že že můžou furt někomu něco diktovat, co má, jak má, kdy má, proč má dělat, uh, myslet, tvářit se. To, to mi prostě strašně, strašně moc vadí. Vím, že prostě to jako je. Uh, těžký být, jako být svobodný a myslet si, že si to jako žiju podle svýho, protože prostě uh, je to fakt jako těžký, no. A tahle doba zase není úplně té svobodě tak nakloněná, hlavně jsme se vyzkoušeli zase, se ještě vrátím k tomu debilnímu covidu, prostě. Tak jako, jo, to jako by nastavilo takový, Neskutečný, najednou jako mantinely, takový neskutečný věci do toho našeho života, který jsme si předtím, nebo já aspoň v životě dokázal představit. Jako jo, že mi najednou někdo zakazu, bude zakazovat, že nesmíš jít do restaurace, nesmíš jít do fitka, nesmíš jít, nevím, do nemocnice nebo kamkoliv, nesmíš jít do zahraničí, musíš se očkovat, musíš tohle, musíš tamto. Musíš nosit na hubě ten debilní hadr a takové věci. To jsou prostě všechno věci, které mě strašně, strašně štvou. Jo, já prostě nikdy nechci, abych samozřejmě, já jsem někoho omezoval nebo ohrožoval, ale stejně tak to nechci, aby, aby to lidi dělali mě. Takže, takže mám s tím strašlivý problém. Je pro mě strašně důležitá, ale myslím si že současně, že je taky strašně těžce dosažitelná. A teď po těch, říkám, letech 1920, jako tak ještě víc. No a teď bych chtěl, abys řekl na závěr, co bys poradil mladým lidem nebo celkově lidem, čím by se měli řídit nějaký moto. Ty bláho, nějaký moto. Hele, úplně nevím, moto. Eee, možná, možná snažte se prostě prožít svůj život tak, eee, jak nejlíp dokážete, protože máte jenom jednu šanci. Ono je hrozně dobré si to uvědomit, že žádná opravná možnost potom už nikdy nebude, jo, asi jsou nějaké náboženství, kde tomu věří, je to skvělé, a, a moc to každému přeju, ať, ať každý věří v co chce. Takže uh, jít si určitě za svými sny, dělat pro ně maximum, vnímat to okolí, to sice jo, ale ne se podle něho řídit, zase úplně jako vždycky, prostě vždycky pak dát nějaký svůj rozum, srdce, vnitřní přesvědčení a tak podobně. A aby to nebylo zase tak úplně filozofický a chtěl si moto, tak hlavně se z ničeho neposrat. Dobře, tak ti děkuji za rozhovor. <laughs> <Nemáš nejco. laughs>